Ahoj. Tak jsme zase na baráku a předávám slovo. Ahoj lidičky. Takže máme tady pokračování. Těžká dřína dneska zase. Takže tamhle to se musí vykopat v ty místnosti. Jo? Snížit ještě tak o nějakých zhruba 10 cm. Halo. Ale já zrovna dovezli štěrk. Jemnej, ten nám vysypou semka. Tak lidičky, tak nám to tady pěkně vysypal. Tady máme 8-16, jo? A ten máme do betonu. A semka teďka doveze ještě za chvilku 16-32, zase jakoby pod beton. A za chvilku je zpátky, protože on to tady má asi 5 km do vedlejší vesnice, jo? Takže to je rychlovka. No a teďka se ještě vrátíme na toho baráku zase. A tohleto, já jsem to asi úplně nevysvětlil, takže bude štěrk, pak bude základový beton. Na tom základovém betonu bude hydroizolace a izolace proti radonu, pak bude polystyren, beton, dlažba, ploučka, něco. Jo? A ty drenážní trubky, ty jsou na radon. No, tady to je vlastně to samý. No. Takže my si teďka dáme s Verčou kafičko a vrhneme se tam na to kopání. Takže chtěli bychom to tamhle odkopat a pak bychom chtěli tady tu koupelničku vlastně jakoby dorovnat štěrkem, jo? No a o víkendu budeme pokračovat tady s celou kuchyní, jo? Vyklidit, zasypat štěrkem. Takže tady máme kafičko, jo? Hej, tady má Daneček kafičko. Kamínka už hřejou. Takže tak. Tak lidičky, tak jsme si dali kafičko zrovna, tady na našem zase přestěhovaném stolečku. A tady vlastně, a už je hotový. Tady to už jsem vyhrabošil 10 cm a to je z krku. Takže teďka semka dáme drenážky. Hnedka si nachystáme drenážky aj tady do ty kuchyně, takže vyklidíme a nachystáme tu kuchyň. Tady dodáme tu trubku, co je potřeba na ty odpady do kuchyně a potom hnedka se vrhneme na tohleto. Tři tuny štěrku nachystáno na odvoz do baráku. Takže to mám radost. No. A tamhle ten jemnější, to je 5,6 tuny. A to máme do betonu. To budu přidávat do betonu. No.
ale to bude až to bude chvilku trvat ještě. No ale nechali jsme to dovíst, když už tady byl. Uvidíme, jaký bude počasí, když se trošku oteplí, sleze sníh a bude nad nulou, tak bychom mohli betonovat klidně. No a když ne, tak ne. Při nejhorším, až tohle vlastně navozíme dovnitř. Ono by teda ještě mělo zbýt, jo, na ty místnostky, co tam máme. A tak by se začalo kopat tady, v těch dvou místnostech. Jedna, druhá. A tady se to taky ještě o nějakých 10 cm strhne. Ale to už budu dělat. Bagříkem. Jo. Takže se to vykope, zbytek toho štěrku by se mohl navozit semka vlastně. A tak nám ještě zbývá vykopat chodbu, no, ale tam se obávám, že se s bagříkem nedostanu, takže to vypadá na ruční práci. Úplně celý, co mám teda radost, jo. No ale zase dobrý je, že když budu kopat tu chodbu, tak tady na té straně budu kopat 40 cm do hloubky. A tady na té druhé straně, tam budu kopat jenom 32 cm do hloubky. Protože jak už víme, tak to 8 cm jde z kopce, ta chodbička. No. Takže já jdu na tady ty trubky teďka. A Verča si přestane hrát a půjde určitě dělat se mnou. No, takže tady máme drenážní trubky nachystané už. Jo? A tady v kuchyni, tady to takhle vlastně pokračuje, ty trubky drenážní. No, a tady se napojuje a jedna ta trubka a tady takhle vlastně vede ta druhá. Jo, když jsme to zesiflili izolepou, no, nic jiného mě jako nenapadlo. No a tady ta oranžová, tady už máme vlastně odpad do koupelny, jo. Tady to takhle máme. To se pak zazdí tady ty trubky, ale ta se bude muset prodloužit, jo, asi. Na kousíček a to se zazdí, protože tady se vlastně ještě bude přistavovat až ke stropu ještě 15, jakoby příčka, jo, aby se tady ten roh dorovnal, jo. Takže tady máme nachystaný, dřez bude v rohu a tady někde vedle bude míčka. No a my teďka s Verčou začneme ještě vozit štěrk trošku, ale jenom tak půl hodinky, hodinku max budeme vozit a pojedeme dom. No. Tady Verča si hledá nějakou lopatku. Jinak, byl tam komentář, ať si ženu Verči lopatu, srdcovku. Máme tady ty lopaty dvě, ale moc dobře se jakoby Verči s ňou nedělá, jo? Ona má prostě Verča radši tady tu rovnou, tak si vezme tu rovnou, ale ne tady tu širokou, tu úzkou. A jo, tady tu menší si vezme a já si vezmu možná tu srdcovku, ale ten, na ten štěrk taky není moc dobrá. Ona je dobrá, jakoby, když tady hrabošíme prostě tu hlinu, tak jako dobrá, jo, na tohleto, ale na ten štěrk se mi s ním nedělá moc dobře, no. No, takže my začneme to tady takhle pěkně zasejpat, jo, od dveří pojedeme, nějakou rovinu budeme dělat, jo. Jo, a tady ještě, pod tím oknem vlastně, tak tady se bude muset vynechat, já budu muset udělat ze dřeva nějaký takovej takovej kastlík, třeba za metr, zhruba za metr od ty zdi, jo, půl metru vlastně tam, půl metru tam, aby se nám tam nesypal štěrk, protože to se vlastně bude celý vybourávat v letě a dělat tady vlastně novej základ pod tím oknem,
Takže to se doštěrkuje potom, no. Akorát mi to trošku hatí plán s tím betonem. Si ještě budu muset rozmyslet, jestli to tady tu kuchyni teda betonovat nebo ne, ale... Ale asi jo, asi ho taky zabetonujeme a pak se tady dobetonuje ten kousek, no. Nedá se nic dělat, no. A já jdu za Verčou, protože Verča už venku rachotí a už nakládá. Takže lidičky, po chviličku později. A tak jsme si to tady takhle jo, nachystali na příště. Takže pokračování tohohle videa, jo. Za prvý. Tam vzadu stojí bagřík, takže s bagříkem musím vyjet ven, abych mohl nabírat ten štěrk, bude to daleko rychlejší a nenadřeme se tolik. A nevidím důvod, proč by tady ten bagřík měl stát prostě jen tak pro nic za nic, jo. A potom hnedka týhle tý kamna se to rozebere, dá se to pryč, flákne se sem 3-4 kotouče, kamna se dají zpátky, jo. No takhle, fláknou se sem 3-4 kotouče štěrku samozřejmě, že jo. Jo, srovná se to, dají se tam zase cihle, asi, nebo možná něco jiného najdeme. Zkrátíme kouřovod a kamna tady vlastně budou stát dál a topit. No a my budeme vlastně celý den, co tady budeme, takže budeme vozit. Jo. Takže si zavozíme tady tu kuchyň pěkně celou. Potom doděláme tu koupelnu. Zaštěrkujeme. A nakonec si necháme tady tu místnostku, jo. Pěkně vyštěrkujeme. No a bude to připravený na betonování. Jo, a ještě jsem zapomněl, tady ještě teda musíme pod to okno stvořit nějaký ten, nějakou takovou tu ohrádku, no. Ale to s tím se nějak popereme. Takže pobereme tady věci, co máme a vyzíme. Lidičky, jsme zpátky. Pokračujeme. Teďka tady uděláme tu ohrádku, ať se nám ten štěrk nesype pod to okno, jo. Kamna už jsme teda zatopili, uděláme to trošičku jinak. Prvně to tady vysypeme štěrkem a kamna posuneme jindy. Akorát je venku, a nám zase výskyt takový trošku problémeček. No, přesně tohleto. Zase sníh. No, Verča tady dělá ohýnek v udírně. Dneska se budou udít klobásky na obídek. My jsme dovezli nějaký dřívíčko. To jsme teda vysypali. A tady se podíváme do stodolí. Tak to tady máme zasněžený. Úplně nehorázně. Jak jsme tady sundali ten strop, tak vlastně všechen ten sníh, co zůstával nahoře, tak nám teďka padá dolů. A tamhle nám to fouká pod střechou, protože tam to není nijak zadělaný. Takže to je plán na jaro. Celý barák kolem dokola podbít, protože ten sníh je úplně všude. Jo. Ono jak fouká od pole, tak to vlastně podfoukne a fouká nám to všechno dovnitř. Takže to budeme řešit na jaře. No, koupil se nějaký palubky a celý se to podbije ten barák kolem dokola. No a já si teďka tady najdu nějaký to dřívičko, což mám někde tady nějaký. Takže si to vyhrabu z toho sněhu a začnu dělat tu ohrádku. Potom nějak musíme tady ten štěrk, dostat z něho ten sníh. Verča udělá oheň a já jdu dělat tu ohrádku. Thank you.
Takže lidičky po nějaký době. Máme kuchyň zaštěrkovanou, jo? Tak nějak, jak jsem to chtěl. No. Ještě to není úplně na přesně, jak potřebujeme. Tady ještě potřebujeme trošičku dosypat a hlavně pod kamnama. Ale s tím si budeme hrát příště. A tady to vlastně máme takhle nachystaný na to, až tady budeme vybourávat to okno. No a teďka jsme se vrhli na vožení semka, jo? Tady jsme něco navezli. Takže tady ten zadek, ten už je jakoby srovnaný. A teďka postupujeme ke dveřím, no. Tady to máme všechno nachystaný, jo? Všechno, máme tam časozběr. Tady laser. A navalíme. No, takže verča rovná a já to vlastně nakládám. Ještě se podíváme ven. No a venku asi takhle. Jako štěrk ubývá rychleji, jak jsme si mysleli, takže možná nám ani nevyjde na to, co jsme chtěli. No. Možná bude trošku chybět, no, ale to se dozvíme za chvíli. Takže já jdu zase vozit, verča rovnat a až to budeme mít hotový, tak se ozvu. No a máme to, tak se na to jdeme podívat. Tady máme nachystaný 3 kotouče se štěrkem. Máme třetí. Tady místo těch kamen, jo. Asi budou stačit 2 ty kotouče, jo, ale radši víc. Takže to vyřešíme příště. Tady vlastně máme popelnu. Jo. Takže máme ty zaštěrkovaný pěkně. No. A tady máme ten malej pokojíček. No. Taky pěkně celý zaštěrkovaný. Tady teda ty trubky úplně nevyšly podle plánu, no ale tak co se dá dělat. No a teďka si ještě podíváme ven, jak jsme na tom se štěrkem. Ale není to jako žádná sláva. Mysleli jsme si s Verčou, že toho zbyde víc, toho štěrku. No. Takže tady máme možná 1 tunu. To nám tady zůstala. Takže z 10 tun nám zůstala tuna. No. Bavřík už je zase zaparkovaný, ten bude odpočívat teďka zase nějakou dobu. No, nějakou dobu, no. Pár dní, protože my v příštím videu asi začneme tady zase ubírat ještě. No. Nevím kolik, ale myslím si, že nějakých 5 cm tady budeme strhávat. Jo, tady v té místnosti a tady v té místnosti, aby jsme se vlastně dostali na stejnou vejšku jako tady v těch zbylých. No, to by bylo. No, tady už je to vlastně hotový. Tady už jsme tak nějak zabydlený a pěkně ten štěrk usychá, až nás to překvapilo, jak jsme tady vevnitř. To je vše pro tohleto video. Jak jsme dělali, že se štěrkem. A my tohleto video ukončíme. A příští video bude buď, když počasí se umoudří a oteplí se nám, tak budeme betonovat, kdybychom si vybetonovali některou místnost. A nebo budeme pokojíček a ložnicu ještě ubírat vlastně hlínu, vyvážet. No, tak
Takže to je vše pro tohleto video. Nezapomeňte na odběry, na palce nahoru, na zvoneček, aby vám nějaký další video neutěklo. A kdo bude chtít, tak jsem se teďka rozhodl, že budeme s Verčou dávat na můj Instagram fotky. Takže tam budou vždycky fotky daný den, co děláme na baráku. Takže to byste měli takovej malinký náhled, co vás bude čekat v dalším videu. Jinak ikonku na Instagram máte nahoře, nevím jestli tam nebo tam. Někde, jak otevřete vlastně mou stránku, tak je tam odkaz na Instagram. Takže děkujem za zhlédnutí a ahoj. Ahoj. U dalšího videa.